Díky, lidi, vítejte u dalšího videa. Mým jménem Marvix a dneska tady máme po dlouhý době poměrně zajímavou Minecraftovou mapu. Jsem tady společně s Davíkem a Cukem. Čau, kluci. Ahoj. Název téhle mapy je Noob versus Pro v Minecraftu. Je to poměrně jednoduchý, hele, kluci, můžeme jít semka. Pojď za mnou, já jsem tady něco objevil. Co se objevil, co se objevil? Ještě než jsi začal natáčet. Co se objevil, prosím tě, co se objevil? No to uvidíš. Je hrozně divný, jak máme ten fob přiblížený. Je to úplně mega divný. Tak, hele, dej tudy a skoč si sem. Jo, tady je ta panda. Yes. Jo, a ty na ní můžeš, já si určitě tady motá dokola. You spin my head round, baby, right round. Proč to točí furt? Musíš tam a pryč? Musíš odejít. Ale já jsem dole. Nejseš, ty jsi tady. Nejseš, ty tady stojíš. Já se vidím dole. Jsi tady? Davíku. A do hajzlu. Fuj. Nevadí, to zapneme, on tě to portne, to je v pohodě, to je v klidu, to je v klidu. Jo. Hele, zapneme tu mapu. A máme to tady nastavený angličtinu, máme, hinty máme zapnutý. A mělo by se nám to pustit. Mimochodem, na téhle mapě, teď tady bude kascéna, takže si užijte, kluci, kamo, je to mega dobře zpracovaná mapa. Podívejte se na tu kascénu, jo? Davíku, vidíš to dobře? To je Davík, podle mě to vlevo. Já jsem vpravo. But one day, maybe in late May, Noob uncovered something like a secret way. He found a plant growing on a field. It was probably protected by a shield. Without thinking, plant was quickly picked. He didn't know he'll be ever tricked. Second noob, wanting to own this plant, did something almost no one else can. During stormy night, he sneaked into the house, being so silent, even more than a mouse. He grabbed a bush and started running. This theft was even simply stunning. The next day, making a lot of laps, where built plenty of the hardest traps. Oši, tohle je nejlepší intro mapy, který jsem podle mě viděl za mojí Minecraftí kariéru. Můžeš mi vysvětlit, jak je to vůbec možný takhle udělat? Nevím, nemám tušení, jak je to možný takhle udělat, ale je to mega, je to extrém. Že kdybych uměl něco takovýhodle, tak si dělám mapy jenom pro sebe. Kamu, tohle je úžasný. Reálně, čumte na to, jak, to je neuvěřitelný. Jak to nemám tušení, nemám sebejší tušení, jak je to udělaný, nemám. Ale je to neuvěřitelný, kámo, je to neuvěřitelný. Je to... No tak si... Kámo. Kámo, za chvíli budou v Minecraftu resource packy, že 4K, nebude tam ani kosíčka, bude to vypadá getko. Tak to už vlastně i je, že jo. Každopádně, nacházíme se na téhle mapě, kluci. Jsou tady takový skrytý věci, jako je tady třeba no, Grande. Oni mávaj. No. Když oni mávaj. Cože? Každopádně, máme tady storylineu. Když půjdeme semka, za ním. Kdo jsme? A máme tady možnost, jo? I came to help you. Přišel jsem ti pomoct. Jsem scammer, anebo jsem tvůj otec. I'm your father. Řekni mu, že jsme otec, kámo. Řekni mu, že jsme otec. Já jsem tak čekal. Kámo, jinak, chtěl bych jenom říct, že pokud, kluci, pokud umře jeden z nás, automaticky se resetuje celý level, jo? Takže nesmíme umírat vůbec. Jo, jsou tady hinty. Jeden bez hintu. Takže I came to help you, awesome. Yes. But out of my house, I'm playing Minecraft. Takže to je tár. Takže mu prostě řekneme, že jsme skemři. Jo. I'm the skemr. That's very good. To je mind detektor. Proč máme prase? Mimochodem, tohle jsem mi doporučil Desmond, což je můj hlavní moderátor. Tady je klíč, ano, vem klíč. Prázdnou rukou, vole. Vezmem klíč a můžem pokračovat dál, kluci. Každopádně, můžem lézt sem. Tak, bacha miny. Doporučuji nestoupat na miny. Když držíte mind detektor, tak blok od vás vždycky ukáže, nebo dva bloky od vás ukážou miny. O, tady je. Bacha. Tady máme bednu, já bych nechal Davíka otevřít tu bednu, op! Já tam půjdu, počkej, já jsem vybouchal. Co, já jsem to neskočil. Dobře, tak můj pokus, jo, hoši, teď já. No, pojď, ukaž se. Sledujte, já to nebudu totiž přeskakovat. To musíš přeskočit. Asi musím, už to vidím, co je tamhle, dobrý. Otevři bednu. Yes. Co bychom použili ten klíč na otevření bedny?
jo, Deviku. Já nemám už. Jak ho nemáš? Musím se vrátit asi pro něj. Tak teď už se ale nevrátíme. Ale jo. Já jdu pro klíč, Musíme chodit jdeme spolu. Je tady ten klíč, je to v pohodě, Mám ten klíč, je to všechno v pohodě. Jdeme. Je to všechno v klidu. Takže já musím teď přeskákat všechno, že jo? Yes. To bude v klidu, hoši, já jsem nejlepší. Nejdi normálně, no a ty to skočíš jak nic, hošku. Yes. Já jsem na to neklikl svým klíče. To je... Nice. Tak já jdu. Jak jsi explodoval, prosím tě? Že jsem sama vzal ten krumpáč. Kámo, tak počkej. A co když ho veme někdo jiný? Ne, co kdybyste nebrali vůbec ten krumpáč? Tady se něco stalo na pravý straně předtím. Aha, tak dobrý, takže pojď a neber ten krumpáč. Otevři tu bednu, jenom otevři tu bednu. A my počkej, a čekej, s otevřenou bednou. Dobře. Čekám s otevřenou. Vidíš, tady se něco stalo, počkej. Patrně. Co to je? Co se stalo? Tady se. No teď tam počkat? Je ještě napsáno, don't touch me. Tak to jsem nečetl. Možná bys to měl začít číst. Jo, tady se teda přeskákat. Nice. Okay, já něco zkusím. A nemáme skočit nahoru tady k tomu bílému tlačítku? Já se taky na to dívám. A co mám teď dělat? No, ale my se tady nedostaneme. To nejde. To půjde vůbec. To! Proč jsem tady nahoře? Kdo vybouch? Ty debile! Neřeknu. Mám klíč, kluci. Můžeme to zkusit, je to dost těžká mapa, je tady více levelu. Jinak můžeme používat potom hinty, jo? Jako souhlasím s hintama, jo? Jakoby... Budeme určitě potřebovat, je to fakt extrémně těžká mapa. Hele, don't támhle touch me. Tak, nebudu na to šahat. Já ani nechci vypouknout. Ale nejhorší je, že my to prostě musíme proskákat tři, chápeš? Myslím si, že tato série nebude jednodílná. No. Hele. Pardon. Kámo, to dejte. Můžete tam projít, mě to portne už. Jo. Tak počkej, já tam zkusím a já se budu dívat, co tam se přidá. No tam nějaký dveře tam spadnou. Jo, tady tamhle to spadne jo, dolů, se, yes. Přidalo se to, co jsme viděli, no. No otevřel jsem, dole, yes. Neumřete. Ty vole, a co když to neskočím? Tak nechni jít prvního. Tady. Ti ukážu, jak se skáče. Tam je taky mina vzadu? Ne. Dobrý. Je tam! Ale dva bloky tam nebyla, já nevěděl, že skočíš o 4 bloky, ty vole! Hele, já mám plán. Nechte mě to skočit jako prvního, abych se k tomu dostal vůbec, jo? Jako teoreticky tam nemusíme všichni, ale bude lepší, když tam půjdeme všichni. Cuky, vole. Myslím, že cuky, já chci poprvé vyhodit z videa. Parkour. Hej, já otevřu hint, jo? Až otevřeš tu bednu, tak otevřu hint. Don't take pickaxe from the chest. Instead, open it. And iron bars will appear on the wall, which you can use to get back to the forest. Takže my jsme zpátky do lesa. Okej. Okay. Kamo, já umřu ale. Prosím tě, normálně to přeskoč. Nice. No tam už máš docela... Jdi Marve první, tak. Jdu první, v klidu. Já mám strach, kamo. Takže máme jít zpátky do lesa? Jo, no. Říkal jako back to the forest, tak jako to je les, kurňa. No, jakoby jsme zpátky v lese, jako je super, že jsme se sem mohli dostat. No co teď ale jako? Proč? Že jo, proč? Zpátky za ním, že by? Počkej, ne. Je to možný. V čase nic ne. Nemá, týpek. Jestli ty nejdu zase nějakou... What? Jo, to je YouTube channel, to nic. Já už jsem se ale... Ale sekera, můžu si tu... Oho! Můžu krat sekeru. Tady leželeme sekera u toho dřeva! A co jako můžeš říct, jo? A... No, není to buk. Ty, tak já jdu za váma. Ne, to můžeš vzít, tady vím, že můžeš brát itemy, který takhle leží. Nazár. Okay. Nemáme jít teďkom zpátky a jsou sekrou něco rozbít. Třeba tu čestku a pak vzít ten krumpáč. Tam to bude zavřený, ne? Aha. A to si kůž. Ale počkej, aha, žebřík. Tady, aha. Já mám nápad, co kdybychom zkusili zničit tohle, to je jediný blok, který je jiný. Ne, nejde to. To musíš s tím krumpáčem, takže zničit tu čestku. No. Takže Marve, víš co, uděláme to tak, že ty to proskáčeš a my se budeme dívat. Jako mi nemám vůbec strach, no. Tak, teď to už dáš, tam už není tata, yes. Mám ho! Nice. A píše se na něj don't touch me, ale to nevadí. Takže ho zkus nebrat do ruky a hoď to na to. Což ho vezmu do ruky? Nevím, nedělal bych to. Takhle blízko mě jsem ještě nebyl. Zkus na to hodit jakoby radši. Nemůžu ho vzít do ruky, zničil jsem to, počkejte. Já jdu pro to tlačítko. Víš, že my se musíme dostat za tebou. Co to je? Něco se odpočítává. Drop it! Aha. Aha. Ne.
Ne! Ne! My když se dostane přes první level, kámo, tak tady bude týden. Ale tak to je, ty vybereš parkour. Dobrý, už ležel pro sekirku. Jdeš tam ty? Kámo, toho parkouru, ten nejjednodušší parkour tady. Myslím, že no tady to bude mnohem těžší ještě. No, já nechci skákat, ale víc. Ale já to nedali bysme radši Marve. Trollbox? Kamu, tohle se je takovej trollbox. Čekám tady Marve, jo? Trollbox bětáčku normálně. Co když hodím něco na tu minu? Dobrý, nic se nestane. Čekám tady. Dobře, Divink to hodí na mě, to hodím na tebe, ty yes, to rozkopeš a pak... A jo, hodíš mi krumpáč a... Co? No, já ti hodím ten krumpáč, ty hodíš Divinkovi, Divink to tamhle zničí. No hele, už máš sekirku. Tak. Mám. Já můžu blíž, takhle. Parkour, mám. Parkour. Kde seš? Bacha na miny! Mám tam jít já, jo, zas. Jo, tak ty umíš nejlíp parkour. No, Divink, taky neumíš špatně parkour. No, já neumím vůbec parkour. No, všimli jsme si. Já neumím Počkej, nic vlastně. Musíme to chytit a vyhodit to hlavně. Jo. On nám to hodí a hned to... Vyhodil jsem to. Já taky. Já ne. Ale furt jsou miny. Takže musím za ním. To si děláš srandu. Tady jdu trošku pomalu. Hoši, předem se omlouvám. Ne, zůstaň na místě. Ne, dobrý, už jdu. No, nic tam není, když půjdeš rovně, nemusíš skákat? Tady musíš skočit. Kde ale? Před tebou je mina. Já vím, ale myslím na tom sousendu. Tak nemusím. Cuky prostě stopne na minu! Hej, já mám lepší plán. Hoši, já si dojdu tam k té stěně nejdřív, protože mě to asi zabere nejvíc času. Jo, běž k té stěně, yes? Ano. A já tam na vás počkám. Ne, nepočkám, já to nebyl! My se nedostaneme přes první level! Já to nebyl! Přísahám! Hej, Cuky, ty běž k té stěně, Cuky, ty běž k té stěně, Diviku, ty běž tam, kde budou ty irony, a já jdu odemčít. Ne, ale já jsem to skvěl teď udělal. Já jsem chtěl, aby... Dobrý. Kámo, já to nebyl! To byl Marvex. Co? Vez nevím, o čem to mluvíš. Dobrý, kámo. O tom se nebudeme bavit. Dobrý, ale není to na mě, to je v pohodě, to jsem spokojenej. Dobrý. Já jsem skočil, ale jednou se pode mnou ukázala mina a já. Hoši, že už nevybu... Já jsem to nebyl. Teď jsem to byl já. Hoši, ale my neuděláme ani první level, chápeš? Hele, co kdybych jí... To nejde zničit, škoda. Marve? Prosím tě, nevybuchuj. Kámo, já se fakt snažím. Don't you f*** dare to explode! Dobrý, já žiju. Nice. Vezmu sekirku, prosím, žij dál. Žiju! Kámo, jsem u zdi! No, dobrý, ale hlavně nechoď za zeď, jsou tam miny. Jo, dobře. Ale jsem u zdi. To se taky taková puzzle mapa, hrám GTAčku. Já bych se radši zahrál to getko, jak to vidím zatím. Diviku, kde seš? Jo, já se mám vrátit, jo. On afkuje! Já jsem tady za to tady dal. Dobrý, pojď, vyřeš to. A musíte za mnou teď, kluci, oba dva, ne že vybouchnete. Dobrý. Tak, počkej, pojďte za mnou. Pusť asi prvního. To je dobrý, že ty kolem mě vidíš taky ty miny, že jo? Yes, počkej, já tě ty odkryvám. Dobrý. Žádej stres, kuci. Počkej, teďko budem vyhazovat blok. Diviku, počkej. A sakra. Dobrý. Vyhodili jste to? Jo. No, já jsem to ani nestihl. Tady skočím na blok. Z bloku skočím na Soul Sand a jdem rovně. Co když neskočím na ten blok? Tak si wow! Ty krávo! Kdybys viděl můj skok a v tu chvíli ten zvuk ještě. To tam nějaký mini, nebo ne? Ne, nevypadá to. Tam je něco napsaný, look up. Něco to na tebe hodí. Počkej, no. F5. Aha, jo, jo, běž. LOL. A víš, co je blbý, já tam nedoskočím. Doskočíš. No, měli jste mě asi nechat jít jako prvního, protože já jsem ten, co to nedá. Můžu jít rovně už? Můžeš, dej si F5 klidně. Jo, jakoby jo, takhle, já jsem se dal jenom. Kluci, omlouvám se. Počkej, tak my to dokončíme. Dobrý. Ne, počkej. Máš timelap. Prodělej. Nahoru, adí. Pojď, dokončili jsme level, v klidu. Ne, nedokončili. Nedokončili, my jsme na spawnu s Divinkem. Pohoda, dokončili jsme level, kluci. Jsme. Kdo projde dveře jako první? Já nejdu dveřma. Já jdu dveřma. Počkej, že od... Aha. Aha. Okej. Počkej. Mini! Jsou tam miny? Kus. Počkej, a nechybí nám náhodou třeba ten klíč? Já nemám totiž.
Nemáme ne, nic. To už je na level tohle. Hele, Marve. Bedna se nedá otevřít, kluci. To víme, na to potřebujeme klíč. Uhni. Mě to baví. Je tamhle mina? Je, ok. Hele, tady je čestka. Mám čestku. Strom, ne. Koukej, koukej, koukej. Ne, strom je pro koukej. Proč si myslím, že to ne, tady na té sekeře je napsaný, že může zničit oak log nebo mossy stone brick, vole, takže já můžu i ten oak log zničit. Možná ho nemůžu zničit, kluci, možná nejde zničit. Já už vím kudy, já už jsem si tady našel takovou cestičku. Počkej, můžu zničit oak log nebo ne? Ne. Dobře, hele, důležité je, že to víme. Na druhý pokus už jsme zjistili, že fakt ne, hej, my jsme fakt jako ty, jsme si na to měli vzít jiný skiny, kámo. Hlavně jsme si na to mohli vzít jináčí lidi, že my jsme toho jsme zde měli hrát. Hlavně vám řeknu, nemačka to tlačítko, je to důležitý, bez tak. Kámo, já bych to tlačítko zmáčko. Mám ho zmáčknout? Cuky. To napsáno nemačkej tlačítko. Ne, není, ale tady cedulce, proč jsme měli, zůstaň řeknout tlačítka. Yes, jsem tlačítka. Jsou tady nakreslený dveře. Aha. A je tady nakreslená šipka u těch dveří. Tak co když zmáčknu to tlačítko? Počkej. Jo, jsou tam pak miny. Jo, to víme, že tam jsou miny. Ale jakože tam už se nedá projít dál prostě. Jo, takže to tlačítko budeme muset zmáčknout. No jako nic, běžte se pro ně podívat na tu cedulku a řekněte mi, co to znamená. Jestli tam dojde. Ne, Cuky, ty se nesmí. Ne, já jsem profík. Uhni. Já jsem profík. Já přes tebe nevidím, Marve, už vidím, dobrý. Znamená to, že... Ale vidíš, tady se dál nedá dostat, tady jsou ty miny všude. Hele, víte. I dál. Zmáčkal se tlačítko, jo? Jo. Počkej, ale tak tady tam bylo nakreslené něco s těma dveřma. Počkej. Pojďte dělat něco s těma dveřma. Tam bylo tu ta strana něco. A! Pomoc! Jo! Hej, jak to, že jsme prošli jednou částí bloku? Dobrý. To je ty duchu, pojď mi. Jsou ty miny? Asi ne. Pacha parkour mistr. A, tak nic. Takže počkat. Ale ty vole, dobře jsem to odhadl. Jsem dobrý, šikovnej. Nejlepší seš. Jako, co po mně chce ten duch? Tady to jakoby nepřeskočíš to vzadu, ne? Ne, to nepřeskočíš vzadu. What? Jsem umřel, sorry. Aha. A, já jsem si říkal, co stop. Uni. Joži! Zavři je, jdeme. Počkej, víme se, že to bude zase něco tady, že projdeš. Mám kolem sebe partikly. A jo. Ale kluci, tady je to... Počkej, tlačítko. Zmačkal jsem tlačítko. LOL. Skrytý tlačítko. Objevilo a jak se dostaneme zpátky? Hej, mám na sobě partikly. Aha, tak to je to skrytý tlačítko asi. Nebo proč se pod tebou udělal ten blok? No, to udělal to tlačítko, ten blok udělal... Počkej. Mám nápad. Tak musíme všude najít skrytý tlačítko. Jak jsem měl, kde bylo to tlačítko vůbec? Tady u mě. Tady za rohem. Tady. Okej, okay, klikni ho, počkej. Projděte dveřma, dejte si je v pětku a pojďte všichni pozadu. Zkušte na ten blok. A teď máme partikly. Co dělá ten duch? Nic nedělá. Zmizel, ty to zabil jakoby. Jsi nezabil. Jo, zabil to. Zmizeli z tebe ty partikly. Ale já mám zlý blok. Co jsi udělal, Cuky? Cuky, co jsi udělal? Hele, dobrý, tak co? Asi stačí, že jeden musí pozadu. Já si myslím. Tak tady počkejte, já jdu. No já už jako by jsem... Ne, my můžeme jít za tebou. Podle mě nesmí koukat na toho ducha, jinak zmizí, no teďko zmizel kvůli Cukymu. Podle mě, když koukneš na toho ducha, tak on zmizí. Tru. A já neumím skákat pozadu. Však nemusíš, tak počkej, než vezme ten blok. Já neumím ani popředu. Dobrý, už se můžeš otočit. Jo, dobře. A ten blok polož tady. Kam? Tady. Tady ho polož. Jako on... Tak ho tam hoď. A? Easy. Aha. Běžte, já to přeparkuruju, to budete koukat. To nejde to otevřít. Do strany? Aha, jo. Dobrý, okay. Tak běž. Ale co mám dělat v té straně? Vyskočit na dveře, ne? Nahoru, zkus. No jakoby... Tak zkus skočit tamhle na tu stranu, na pravou stranu, jak tam je ten... Tady nejde. To jde? Mně to nic neudělá. Někdo umřel. Mě to nic neudělalo. Kdo umřel? Já ne. Jsem rád, že jsme si vzali na parkourovou minihru Cukyho. Yes, to si kůř, hele. Ale já jsem fakt neumřel, jako já si nedělám srandu, hele, dal jsem to i pozadu. Podívej se jenom nahoru, Davíko, já jsem neskákl, jsem se podíval nahoru. A mě to vyneslo. Jo, takže podívat nahoru. No.
Jo, nahoru. Teď udělat. Easy. Hotovo. Ne. Ne, tak počkej, ani co teď? Takže to nesmí být podívat počkej, se nahoru. Počkej, já si vezmu hint. Tak to jsi udělal blbě. Já bych vzal hint, až budem tam. Yes. Takže nahoru se nesmíme dívat. Asi. No, asi jo? Ne, právě, že nás to zabilo teď dvakrát. Nezabilo, já jsem na správný straně. Já jsem taky byl jít. A my jsme na správný straně. No dobrý. Ne. Dobrý. Jo? Za dveřma. Bacha na miny, bacha na miny. Davík. Tak na to jsme vždycky chcípli. Já to viděl. Tak na to jsme vždycky chcípli. Dobrý, dobrý, my jste mi nemohli říct. Dávám rovnou F5. Dobrý, tak já počkám, až to projdete. To se easy, když vysmaš, já tak je to hrozně easy. Yes. Dobrý, a počkej, bacha na miny, obejděte to v klidu. Vem minu domácí. A tady je konec, tady je konec. Mám to. Jako váš. Druhý level complete. Nice. Kámo, bacha, hele, tady je noob, jde po nás noob. Pojď, rozšvím ti, vole, ale ten je nějaký naštvaný. Jitterklík, jitter? No, what? Zabil jsem ho. On počkej. Takhle bude běhat furt? Tak jo. Pojď. My musíme utíct. Davíku, obětuj se. Aha. Jo, tak dobrý, já ho bejtnu, pojď. No to nepůjde, když tě zabije. Koho yes. zabil? Možná mě. Hej, tady je krafťák. Boys. Ty vole, už jsme byli skoro u něj. Nejde to, hej, tady je krafťák, tady je krafťák. Kde? Tady. A jo? Kraftit. Tamhle je tyčka. Vidíš u toho baráku tu tyčku? Yes, no. Teď někdo umře. Yes, počkej, nechte mě běžet. Bacha. Marvex běží. No. Ty doběhnej skoro k němu, než vyběhne. Ha, tady je tyčka a vidím tyčku tady a je tady čestka, mám zkusit otevřít tu čestku. Já to zkusím, uhni. Jo a to je možná na předchozí mapě, víš? Počkej, nemůžem tady být všichni. Ale mám tu tyčku. Hej, dej téčko. Co? Já mám na hlavě tlačítko. A já mám tyčku. Pojďte zpátky, pojďte rychle zpátky, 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 zpátky. Zpátky, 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 zpátky. A on stojí na místě, Marvin, ale. Marvin, tady máš tu druhou tyčku. Jo, dík. To tlačítko se dá dát na cracked děláš stone bricky. Vidíte, jde cracked stone bricky. Budu cracked, popraskaný. Já je hledám tady. Tady. Počkej. Zlato. No můžeme udělat lopatu. Aha. Oh, what? Máš jo, to zlato? Ty. Mám ho. Hoď mi ho. Okay, můžu udělat lopatu. Mám lopatu. Tak musíme tu hlínu, musíme mu zničit ten barák, ne? Tam. Jak si tam zaběh předtím. Hele, podívejte se, když se podíváte na tu plochu, tak je tady jediný blok, který je hnědej. Vidíte to? Jo, já pravo. Jsem se taky na něj díval. Yes, na Deviku, yes, tak yes. To uděláš ty, já ho bejtnu, jo? Počkejte, až doběhne, já tak já poběžím. Počkej, a Ok, já oběhnu. Mám to? Ne! On to stih, sorry. Já to rozkusit? Ty vole, teď běžíte dva kluci, já vás kontroluju. Máme nice, a teď stojí, teď jste máme v klidu. Druhou, jdem zpátky, pojď. Klidu, chlapci. Tlačítko, kdo má na hlavě tlačítko? Já ne. Já taky ne. Já! Sakra. A no, tak ho položu tam. Nice. Čákej. Nice, mám. Tady máš tyčku. A už jdu bejtit. A jdi úplně k tomu rohu a easy win, že jo? Do toho rohu. Ano, toho ano, ale já jsem musel obejít, že jo, prvně. Jo, dobrý, běž tam. Kopej. No tak to ono není. Tam je mina, zkus mu ten barák spíš rozebrat. Tam jak vemeš tu tyčku, víš? Máš tlačítko na hlavě, Cuky? Nemám. Tak to má Davík všechno. Yes, tak já jdu skákat. Nice. Mám. Počkej, tak musíme zničit něco jiného teda, no? No, ten barák bych mu začal ničit. Co kdyby se tím prašil po hlavě? To, můžeš to zkusit, no? Tak pojď, vole. Ne, couvej! Myslím, že to není ono. A co ta a co ta červená věc? Nejde zbourat? No, jak doběhne, tak já zkusím rychle na to. OK. Já zkusím do toho rohu tam úplně zas. Jo. Yes. No tady. A zkus tam něco odkopat. Nejde jakoby. A nemůžu opleštit? A zkuste tít zpátky. Počkej, já dám hint. Dva brown konkrét. Oh, ty máš zničit ty dva hnědě a nechat ho tam spadnout, aby vybuchl. Aha. Yes. Zdrhej. Yes, wow, ale jak to je udělaný, kámo. Jak jsem podíval dolů. Ne, jasně. Počkej, teď můžeme pro... LOL. Bacha na miny, To je jsou tady? Ještě si to řek, kámo. Přes písek. Ne. To nepůjde, OK. Já umřu.
Dobrý, to přeskoč, tam nikdy jiného není, okay. Tam jsou jenom... já si připadám, jak bych to dal s největšíma pevíkama, ty hrubové. A co já? No dobře, Dejvík to tady dává dobře, teďko. Já si myslím, máš tlačítko na hlavě aspoň? Mám. Ty vole, mě nešlo říct to. To je hustý, jak prostě můžeš prolítávat bloky. Halo? Halo? Jo, protože on si zjistil pohled kvůli tomu tlačítku. Mě to otočilo, mě to otočilo. Tak počkej, že to dávejte. Jak jsem podíval pod se, že to je mega dobrý, počkej, Jejvíku, budeš první, já jdu druhej. Jako ne, ne, Cuky ne! Ne, jo. Cuky, ať je Cuky první právě. Dobrý. To je, co dělá tady, je to jednoduchý, kluci. Haha, já to nebyl, no, co jako? No, co mrdu si? Tak, teď jenom doufám, že nám ale to zase... Ale měl jsem pravdu, že ho máš zabít. Že nám to zase ten Marvex nepokazí ne. Teda. Jako předtím, že jo? Nechte mě skočit on... prvního. Ale jak spadne. Tak sleduj, kamaráde, jo? Jak nic. No tak teď si to p***a, vole. Tak... Nice. No, ježíš. Hoši, bacha. Tamhle už je finish, já ho vidím. Ale mám strach. To musíš ty přes ty schody. Bacha. Tady jsou miny. Počkej, když stoupnu takhle, ne... jo, mám jo. To. Skočil jsi dobře, no. Nice, já to chci skočit. Nice. Já jsem